Zdravím vás, další video, nový rozbor po čtyřech měsících. Říkal jsem si, že další rozbor bych mohl udělat, až udělám 5 milionů, což momentálně teď padlo. Padlo to včera, možná dva dny zpátky, nevím, tak nějak. Přemýšlím, že i z toho udělám tradici, že bych udělal rozbor každý milion, co udělám takhle na ratingu. Tudíž další rozbor by byl pravděpodobně až padne těch 6 milionů rating, k tomu dávám tak zhruba půl roku, tak odhadem. První věcí, kterou bych asi úplně začal, tak je můj profil to účtu. Tady už je vidět první změna a to je nová R3, no vlastně Atuma, ho jsem dával za dojetí Act 8 na 100%. Tam padnul skillový rank up na R3, tam jsem docela přemýšlel, komu to dát, protože nebyl tam úplně žádný čem, kterýho ho bych chtěl dát okamžitě na R3. Každopádně vybral jsem Atomu, to jsem vlastně dával ještě bez duplu. Měl jsem docela problémy v Battleground, že jsem neměl žádný těžší obránce, tak jsem to hodil prostě jemu, i když hold byl bez duplu. S chodou okolností týden na to asi padnou dupl, takže to jsem byl neskutečně šťastný za ten dupl. A zhruba měsíc. Možná no, tři týdny, měsíc, nevím, padnul další dupl. Takže vlastně už na 40 e, SIG tam byl. No a to je takhle k tomu Atomobile. Na ty čempy jednotlivě, to se podívám ještě trošku podrobna, no, ty samozřejmě ukážu všechny. Tady ještě menší srovnání účtu, jak vypadal před čtyřma měsícema a tak, jak momentálně vypadá teď. No, co na to tak koukám tak celkový rating toho účtu se zvednu zhruba tak o 1,1, 1,2, zhruba milionů. Mám tam o 110 čempů navíc. Prestige, ta se tam taky trošku hejbla, v nějakých 1100, 1130, nevím. A Relic Prestige 262. Na ty reliky tam jsem se vůbec nezaměřoval, to jsem si že zmiňoval i v minulém videu, není to pro mě nějak, nějak zásadní pro tu hru a celkově pro ten účet. Určitě se hodí ty reliky, docela jsem se na ně i zvyknul, ale abych tam do nich spal materiál, nebo respektive ten materiál, to ani nějak nestojí, ale spíš to žere ty Goldy, neuvěřitelně to žere Goldy na tu rankovačku. To je takhle ve zkratce teda všechno, co se týče toho profilu a celkové srovnání, vyloženě jenom profilu. Mrkneme ještě na ty čempy, které tam jsou narankované. Opět jako v předešlém videu, tak začnu asi sedmičkama. Ty máme tady už. Co se týče R3, tak tam jsou teda ty dvě, to je Atuma a Mysterio. Na R2 tak tam jich je pět v předešlém videu, nebo zhruba před čtyřmi měsícema, tak tam byly vlastně jenom dvě a to byl Vikan a Titania. Ta byla k tomu ještě bez duplu, tu jsem naštěstí dupnul, takže mám vlastně 20 sick level, k tomu jsem hodil ještě stormku, ta se mi hodí v AVčku na sedmou lineu, kde jsou převážně ty skill champy, kde to podifujou, takže tím pádem vlastně obejdu prefajtku od bílého magneta a beru tam jí, vzhledem k tomu té pasivce. Gora jsem musel hodit na R2, toho jsem ho hodil vlastně taky bez duplu a s okolností opět mi, po tom, co jsem ho ranknul, tak mi padnul dupl. Takže taky co víc si přát a Dragon Man. To je taková hračka, docela mě baví ten čemp. Jo, mám ho rád, sice v Battleground neudělá úplně tolik práce, což jsem čekal, že bude teda lepší, ale každý ho vyřeší pomalu s kýmkoliv, tak jsem z toho trošku jako nasranej, ale co, občas ho vemu doutoku a nevím, celkově mi baví docela. Jinak, abych se teda ještě vrátil k těm sedmi hvězdám jako celkově, tak jich mám už 40 hodně z nich jsem jich dupnul, který, některý duply. se mi docela hodí, třeba jsem rád za toho Kolosa, že jsem dupnul, To bych chtěl taky hodit, možná časem na R2. Crossbond, za něj jsem taky rád, Hulk, i když mám pocit, že Hulka jsem zrovna i měl v duplu, teď si úplně nejsem jistý. Každopádně mám jich teda 40, před čtyřma měsícama jsem jich měl 17. Takže myslím si, že taky docela zkušený posun už je tam i víc adeptů na ten rank. Uvidím, možná taky vyjde asi nějaký video s rankovačky, nevím, jistý si úplně nejsem. Teď každopádně tady mám materiál, nebo materiál, <laughs> mám, konečně jsem se sbíral 4, no respektive už za chvilku 5, bude těch T6 barevných na mutanta a s z toho questu vlastně Eternity of Pain, tak bude další alfa 4, takže bude určitě Stormka na R3. Na tu se hrozně těším, to je strašná bomba, ty vole, ten champ. Další, co tu mám, tak 6 hvězdy. Tam už je to o dost zajímavější. Co se týče R5, tak teď tam mám 22. Před půl rokem jsem jich měl 6. 6 6 hvězd na R5 a teď jich mám 22 na R5. To je extrémní posun za mě. Já ani nechápu, jak jsem mohl tarankovat takových čempů, ale OK. Jinak, ještě celkových 6 hvězd, co jsem měl, tak teď jich mám vlastně 232 a předtím jsem jich měl 201. Jo, takže 31 čempů jsem ještě získal. To mi přijde fajn. Hodně z nich jsou ty feature, čempy, který vyšly teď nedávno, za poslední vlastně ty čtyři měsíce, a, nebo vě, většinu z nich teda mám. Každopádně, tech R5, tech mám 22, jsou to čempy, který některý i jsou v sedmičce, ale vzhledem k tomu, jaký mám štěstí na ty sedmičky, tak nechtěl jsem to prostě riskovat a čekat ty rok, dva, možná i pět let na to, než mi padne ten daný čemp v sedmičce, který ho potřebuju, jako například, já nevím, třeba Cosmic Ghost Rider, na něj čekám, doteď ještě prostě za boha nepad, to samý dům nepadnul a ještě jeden čemp, kterýho jsem potřeboval a nemám a to je... Šury, uh, myslím, ale tam mi padla teď okrá v šestce, ale je ještě R1, nebo ne, ty si vůbec nejsem místají. Podívám uh, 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 uh. se. No, tak šury taky nemám. No, vidíš, tak to je další čem, na který ho čekám, a taky mi nepad. Tak. No, takže tady víceméně jsem narankoval všechno, co jsem chtěl, co jsem potřeboval. Furt mám ještě několik adeptů šesti hvězd, který bych chtěl hodit na R5, ale už nechci se úplně zabývat těma šesti hvězdama, chci to všechen materiál, goldy, všechno, co je možný, tak investovat už do těch sedmi hvězd, protože už jich začínám mít docela dost a je tam docela na výběr, co tam teda narankovat. Takže to je k těm R5kám ještě. Co se týká potom vlastně R4, tak těch tam mám vlastně 12. Tam se to úplně nějak nepohlo, rankoval jsem tam jenom čempy, který jsem chtěl vyloženě dávat ještě na R5. To znamená, vlastně rankoval jsem tam Modoka, Entmena, Human Torche a Quicksilvera. Quicksilver ten vím, že sice je v sedmičce teď, ale dával jsem mu vlastně 200 sik, takže nevím, už jenom z toho důvodu chci ho hodit prostě na R5, chtěl jsem ho hodit ještě prach, povzníst ho, viděl jsem ho kolikrát na nějakých fajtech, Ježíš má, je to úplně dokonalý čem strašně mě baví, i když ten damage nemá úplně jako dobrý, co se týče jako hitů nebo SPček a podobně, to jedno. Každopádně Human Torch, tam se asi nemusíme úplně bavit, ten prostě je schopný vyřešit vlastně celou Mystic lineu a nebo celkově tu klásu. No a samozřejmě Bulsa a Jessica taky, no, taky by byly docela slušný hodit na R5, ale jak říkám, nevím, ještě uvidím, rozmyslím si to, jak to půjde. Potom R3, co jsou tady, tam mám nějaký adepty, teda na R4. Je tam, rankoval jsem Redskala, ale ten padnu v sedmičce, takže bohužel. Potom tam mám Archa, ten určitě, no možná asi ho hodím na R4. Barona na R5 plus povzníst kvůli Karině, Tigra, opět úžasný čemp, je to Kantar na mraky dalších otravných defendrů tady pětky. Na R5 tam toho moc nepřibylo, tam jestli jsem ranknul třeba 4, 5 čempů, tam se asi není o čem bavit. Ještě abych teda nezapomněl, tak reliky, co tu máme, tak 6 hvězd, tak těch tady mám 10, jeden z nich je na R3, ten zase padnou vlastně za dojetí a 8 na 100%, tam myslím si, že byl rank up, nevím, teď se nejsem úplně jistý. Každopádně je 10, 5 hvězd, tam jich je 19. A tady Spider, koukám, nemám uh, přidanýho nikam, ale uh, asi úplně nemám kam ho dát. To je jedno. Takže teď je 19, některý jsem hodil už na R4, myslím si, že to je R4, jo, na R4. Takže tak máme. Tak další věc, uh, co tam máme? Profil máme zkontrolovaný, čempy máme, reliky máme, takže questy. Tam na to taky ještě koukneme takhle v rychlosti. Co se teda týče těch questů, tak tam se to myslím si, že moc nezměnilo. Tam je okrát projetá na tady v Nekru, tam jsem to bral přes toho Red Goblina. Tady v Eternity of Pain, tam jsem splnil jenom, tam byly vlastně dvě karíny na toho Juggernauta, takže s tím jsem to projel. To bylo peklo, tam mi to vyšlo ty vole snad na, já nevím kolik, jestli 30, 40, 40 revivů možná, no šílenost. A to je asi všechno. No a já si myslím, že takhle je to asi všechno z toho účtu. Každopádně příští video si myslím, že vyjde asi kolem Vánoc, to zhruba tak bude vycházet. A Samozřejmě, pokud jste neviděli ještě rozbor předtím, to znamená ten první před čtyřma měsícema, tak určitě na to mrkněte. Je to na mém kanále, na YouTube, takže, jak říkám, mrkněte na to a zatím čus.